Dobrý večer, pane arcibiskupe. Dobrý večer, pane arcibiskupe. Co říkáte na ty krásné peníze, na ten výsledek? Já jenom děkuju. Myslím si, že je to obrovská příležitost k tomu, abychom každý z nás trochu vyrostli, když se otevřeme a vidíme potřeby druhých a umíme jim pomoci. Milosrdenství je jistě o odpuštění, jak o tom byla tady řeč, osvobození se od všeho toho, co nás spoutává, když nežijeme v lásce, i když to může být vinou jiných, ale stejně tak milosrdenství projevené pomocí těm, kteří jsou potřební. A já děkuji všem, že tuto velkorysost ukazují dnes i jindy a věřím, že dokud budeme mít dost odvahy k milosrdenství, takže budeme mít taky dost naděje při pohledu do budoucnosti. Pan arcibiskup Jan Graubner. Děkujeme. Pravici dám si na srdce a levou rukou budu zpívat v rytmu, kterým srdce tepe, o tom, jak je velkolepé na tebe se zblízka dívat. Na tebe zblízka pohledět a pak po letmém políbení v rytmu, kterým srdce bije, zmizet mezi begonie. Byl tady a už tu není. Naschledanou, naschledanou, mysli na mě, ani spát, srdce hoří, oči planou. Naschledanou, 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 až se budeš sama bát, utrhni si růži. Naschledanou, naschledanou, thank you.
ke sledování.